Z hlediska stacionární gravidity pákistánských veverek je důležité si uvědomit, že v této situaci můžeme udělat jedinou věc, a to, že se půjdeme pořádně ožrat. Čili já bych to řekl asi takto, jdem se opít. Opít. Se opít. Jdem se opít, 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 se opít, se opít, jdem se opít. Jdem se ožrat jako klokani. Dáme vodečku? Opít. Se opít. Opít. Jdem se opít. Jdem se opít, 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 jdem se opít. Jdem se ožrat jako klokani. Jdem se opít. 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 Dáme rumíček? Jdem se opít, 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 jdem se opít. Jdem se ožrat jako klokani. Opít. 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 Se opít. Jdem se opít. Jdem se opít. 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 Jdem se opít.